sahala po dalším květinovém pódiu, ale ta poslední rána, má blbá chyba, strhla jsem ji, zlobila se po včerejším sprintu SPF Oslu biatlonistka Veronika Vítková. Po 11. příčce se sice udržela na 6. místě v průběžném pořadí, avšak kvůli bojkotu SPF Tjumeni spíše tuto pozici neuhájí, stejně jako se už nezapojí do boje o malý křišťálový globus v disciplíně, nechává to bez komentáře. Třikrát třetí, jednou šestá, teď 11., co se sprintů týče, pod nejlepší 20 ani jednou v této sezóně nešla. Jsem ráda, že stále držím svou výkonnost, kterou mám celou sezónu, uznala ve čtvrtek po závodě v Oslu Veronika Vítková. Mohla být stejně jako minulý týden mezi top 6, jenže se o další rozšířené stupně vítězů připravila úplně poslední ranou. Těsnou na 5 hodin, ze závodu tedy převládá spokojenost, nebo zklamání, ta poslední rána mě trochu mrzí, udělala jsem blbou chybu, které jsem si vědoma. Vypadla jsem z rytmu, nevěřila si na to vystřelit tu ránu hned, pozdržela jsem ji a pak jsem za tou ránou skočila a strhla ji dolů. Bohužel, i tak je ale 11. místo super, čím to bylo, člověk už se viděl na trati, to ne, spíš jsem si fakt nevěřila na to vystřelit ji hned. Spustila jsem ji později a tím pádem jsem za ní blbě skočila, po běžecké stránce vám patřil 17. Nejrychlejší čas, jak se na vás projevuje únava, při rozjetí jsem si říkala, že to není úplně ideální, ale nakonec to v závodě tak špatné nebylo. Celé druhé kolo jsem se navíc udržela Laury Dahlmayerové, která šla po Ležce na 2 trestná kola. Škoda, kdybych dala nulalu, jela bych třeba s ní a ten konec by se vyvíjel jinak. Tak to ale je, měla jste v hlavě pořadí v disciplíně sprintu, kde jste ztrácela na vedoucí Kuzminovou jen 19 bodů, ale zároveň fakt, že kvůli bojkotu Tjumeně byste o finálový boj přišla, nebudu se k tomu vyjadřovat, a řešili jste to nějak v týmu, teď už by se to zdálo být stejně pryč, neboť ztrácíte 49 bodů a ve hře jich zůstává jen 60. Nebudu se k tomu vyjadřovat, úsměv, dobrá, čím si tedy vysvětlit, že vám letos sprinty tak šly, nevím, letos mi to ale sedělo. Co vím, nikdy jsem takhle dobře ve sprintech nejezdila, většinou jsem vydělávala na 4 položkových závodech. Tento rok je to jinak, ale těžko říct, čím to je, síly vám ke konci sezóny ještě zůstávají, přeci jen už se teď každý tak trochu ždíme, ne, to sice jo, ale myslím, že je to pro všechny stejné. Pro všechny je to dlouhé a teď už vydrží jen ti nejsilnější. Síly však ubývají rychleji, ale o to je to v tuto chvíli vyrovnanější, v sobotu vás čeká štafeta a v neděli ještě stíhací závod, co si tam přát více jak minutovou ztrátou na Anastazii Kuzminovou, tak tu bych ani nepočítala, to je kapitola sama o sobě. Bude to však hodně o střelbě, uvidíme. Letos mi 4 položkové závody úplně nevycházely, ale o to víc by se to mohlo povést tady, a vzhledem k tomu, že kvůli absenci v Tjumeni je ohrožené i vaše 6. místo v průběžném pořadí SP, je nějaké umístění, se kterým byste byla na konci spokojená, tím, že to člověk nemůže ovlivnit, vím, že přijdu o plno bodů. Ale já se prostě na tohle téma bavit nechci, omlouvám se, jasně. Co tedy pak plánujete po konci sezóny, určitě vyrazíme někam na ski Alpy a pak plánujeme, že pojedeme lézt na Sardinii. To bude sice aktivní volno, ale člověk bude dělat úplně něco jiného, než dělá celý zbytek roku.